Vítám vás u prvního dílu podcastu Šťastná hlava. Já jsem Bára Šťastná, jsem NLP coach ve sportu a pomáhám sportovcům zvládat tlak, emoce a to, co se děje v hlavě. Tenhle podcast je vlastně o tom mít více do hloubky, než jenom do výkonu, ale vlastně co se děje v té hlavě. Dneska tady mám hosta, který vyrostl v hokejové rodině, prošel si hráčskou kariérou a v poslední době si ho určitě všichni pamatujeme ze střídačky jednoho z největších klubů u nás, hokejové Sparty Praha. A pro mě je to člověk, který ví, že výkon a vlastně všechno není jenom o ledě, ale hlavně o té hlavě. A zároveň je to pro mě někdo hodně blízký, koho si lidsky i profesně vážím, a je to Jaroslav Nedvěd. Jardo, ahoj, vítej. Ahoj. Asi úplně na začátek, ty jsi vždycky věděl, že zůstaneš u hokeje, nebo jsi někdy chtěl úplně jiný život? Já musím říct, že jsem chtěl jiný život, protože mě strašně jako kluka bavilo vyrůstat jako s tím snem se stát hokejistou, to jsme měli s bráchou společný, náš táta byl hokejista, takže my jsme jakoby šli v těch jeho šlépích. A bylo to strašně krásný období, ve kterým jsme vlastně vyrůstali, jako takový to šťastný dětství, jak člověk vlastně se baví tím a v té partě, v tom kolektivu, a vlastně nás to posouvalo dál. A nikdy jsem jako ani nepřemýšlel o tom, že bych se hokejem živil. My jsme vyrůstali v 70. 80. letech a ten hokej, to bylo prostě jako koníček a jako nějaký taková životní náplň toho, co tě dělá šťastným. Nikdo v tu dobu nevěděl, že brácha já, že se tím budeme živit. Táta hokej hrál, ale samozřejmě to bylo takový, že všichni byli někde zaměstnaný a refundovali se jim ty platy z těch firm, který je sponzorovali nebo jako zaměstnávali. A vlastně ten život, my jsme měli vlastně od táty jako takovýho, nebo tátu takovýho hrozně jako idola, ale šťastného člověka, který taky hrál hokej. A pak, když on se stal trenérem, tak nechci říct, že ale přišla taková změna, že prostě byl trenér a ty lidi musel začít kontrolovat a pracoval s těma 20-30 lidma, kteří byli pod ním. A já jsem najednou viděl prostě, že už není tak jako nabitej tou energií a od rána happy a že prostě, protože tamhle ho něco trápilo, nešli jim přesilovky, nešlo oslabení, tamhle ten hráč zlobil, tamhle ten nedělal, co měl. Tak já jsem jako potom jako stát se trenérem jako nikdy jako netoužil. Já jsem chtěl potom, když jsem už dospíval, tak jsem se chtěl stát hokejistou, což se mi povedlo, dlouhou kariéru jsem měl. Ale potom, po té hokejové kariéře, já jsem spíš přemýšlel, že bych dělal něco jiného. Začali jsme trošku podnikat, měl jsem nějaký kamarády, který podnikali a spíš jsem se jakoby chtěl inklinovat k tomu. A potom, co jsem skončil hrát, tak jsem si dal pauzu, 3/4 roku a už jsem tím směrem nějak se jakoby vydával. Ale chodil jsem samozřejmě dál na Spartu koukat na hokej a v tu chvíli jsem tam potkal šéf trenéra mládeže Pavla Gefferta, který mi říká, hele, Méďo, nechtěl by si tady trénovat dorost? A já říkám, no, Pavlíku, já se nad tím nějak zamyslím a dám ti za 3-4 měsíce vědět a uvidíme, jak si to rozmyslím. On říká, no, to je hezká myšlenka, ale já to potřebuji zítra. Protože tam zrovna přišla nějaká personální změna, jeden trenér tam skončil a oni druhý den potřebovali trenéra. Naštěstí teda to bylo někde kolem prosince a když jsem si to spočítal, říkám, no tak tam budu leden, únor, březen, duben a vlastně zjistím, jestli mě to baví, jestli by mě to naplňovalo, za ty 4 měsíce to zjistím a pak se rozhodnu teda. Tak jsem to úplně otočil, bez jakýkoliv to C-čkovou licenci jsem měl, jakoby hráč, bývalý aktivní, takže tu C licenci jsem měl, takže jsem začal na pozici asistenta, no a vlastně jsem začal dělat tu dorostu a s těma mladýma klukama a začalo mě to bavit prostě, že jsem viděl, že ty kluci mají v sobě takový ten drive, tu motivaci, někam se posunou, poslouchali, nemyslím jako ale naslouchali, když jsem se s nimi bavil o něčem, co by se dalo zlepšit, jak by se k tomu dalo přistoupit líp, jak se může ten kluk posunout, tak mě to začalo bavit, takže vlastně už v průběhu té sezóny jsem se přihlásil na další, tu vyšší, na tu Bčkovou licenci, no a začal jsem už vlastně další sezónu
trénovat normálně na plný úvazek a dostudovával jsem si průběžně s tím ty licence a vlastně mě to chytlo, vtáhlo a od té doby jako mě ta trenéřina baví. Já pracuji s těma sportovcema hlavně přes tu hlavu a zajímá mě tvůj pohled. Co dneska rozhoduje víc, hlava nebo talent? Nebo poznáš za pár minut i na tom, jak je hráč jako mentálně nastavený? Za pár minut ne, ten talent můžeš poznat rychleji. Vidíš nějaký pohybový schopnosti, dovednosti, takže ten talent, jako ten pohybový, se dá rozpoznat jako snáš. Přijdeš do stromovky, vidíš, kdo vyskočí, přeskočí, kdo běží na tom ledě. Jsou nějaký ty skills, který prostě někdo musí pilovat, pracovat a někdo ten talent má přirozenější. Ale do té hlavy nevidíš hned. To vlastně se projevuje postupem času. Tam můžeš mít super talentovaného kluka, který je nějakým způsobem uzavřený vůči něčemu a najednou vlastně vzniká ta třecí plocha mezi tím trenérem, a tím hráčem, který chce předávat ty informace nebo posouvat toho kluka a on to třeba v téhle formě nepřijímá a musí se na něj třeba jinak individuálně jít. Takže jo, ta hlava je těžší, s tou hlavou je za mě teda těžší pracovat, než s tím samotným, jako s tím výkonem, tím sportovním. A ty máš zkušenost s nějakým koučem? Měl jsi kouče? Mentálního? Ne, tak za nás se tohleto samozřejmě v těch dávných dobách tohle neřešilo. Tam se to řešilo domluvou nebo nějakou důraznější domluvou a i nějakou, jako to se o tom nemusíme nějak tajit, to bylo normálně fyzickou nějakou domluvou. Já jsem xkrát od trenéra a když řeknu můj táta, že mě trénovali, tak dostal prostě facáka a druhý den jsi to udělal líp, nebo druhý den si přestal dělat nějaký hovadiny, který tě třeba upozorňoval, že nemáš dělat a dělal si je dál, no tak, a tak to bylo i ve škole, to nebylo jenom v hokeji, že jo, tak to prostě fungovalo ve škole, ta doba je pryč, dneska je to úplně jinak a vlastně k těm lidem, k těm hráčům, k těm svěřencům musíš najít tu cestu nějakým jiným způsobem. A když se vrátíme třeba k zápasu jako trenér, jak zvládáš ty emoce během toho zápasu? Co se tě hlavou třeba honí v poslední minutě? Během zápasu, no, tak jako ono to... Když se vrátím úplně do historie, tak první můj jako odkoučovaný zápas v dorost Sparty v Hradci Králové, úplně první, tak jsem dostal trest do konce zápasu, protože ty emoce jsem neunes. Tam byl faul na našeho brankáře, do kterého strčili, on spadla mu maska, on seděl v brankovišti bez helmy a rozhodčí nechal tu hru pokračovat, protože si toho nevšiml, 20 vteřin se hrálo dál. Já jsem tak křičel, prostě ať to předuší, ať nemůžou ho zranit, no a ta hra vlastně dokončilo se to tak, že ten puk přišel na modrou čáru a přišla tvrdá střela z modré čáry na sedícího golmana, který tam seděl bez helmy, takže za mě hororový zážitek, kdy jsem na to rozhodčího prostě křičel jak blázen a on mě vyloučil do konce zápasu, takže ty emoce jako začátečník jsem samozřejmě zvládat, krotit neuměl. Dneska, když to řeknu, tak trénuju prostě 13-14 let. Prošel jsem si těma dorostema, juniorkou, druhou ligou, první ligou. Takže každý rok se učíš a vlastně zjistíš, že ty emoce musíš mít, to je jasný, bez toho to nejde, ale na ty hráče, na té střídačce nechceš přenášet nějaký negativní emoce, tam se musíš umět krotit. Jo, a to jsou i zkušenosti, to i když je v sobě máš, tak jako nemůžeš prostě, nedá se pořád něco řešit, pokřikovat a po každém střídání jít a něco jim kreslit a to jsou prostě lidi, kteří si to umějí vyhodnotit. Teďka, když já už jsem trénoval dospělou kategorii za těma třeba mladýma klukama, asi jo, tam ještě je pořád možnost jim jít, poradit, třeba častěji. A u těch dospělých já jsem si jakoby navnímal, že oni si to umějí vyhodnotit a já, když se vrátím zpátky do své hráčské kariéry, tak každý z nás ví, že ta chyba se stala, takže přijdu na střídačku, vím to, jsem sám na sebe naštvaný,
Teďka spíš potřebuju jakoby klid, vydechat to a jít nově, čerstvě, než aby po každý mi někdo, samozřejmě od toho tam ten trenér je, aby šel sdělit třeba předat tu informaci, když se opakuje. Když je to opakovaný, tak musíš tam jít a třeba připomenout, zasáhnout, ale po každý tam chodit. Takže takový ty emoce je potřeba i jako ten trenér, jako se od toho oprostit, krotit a dát těm hráčům klid. Jako já jsem možná jakoby impulzivní trenér spíš jako na tom tréninku, kdy když vím, že na tom tréninku se do těch hráčů dá dostat nějaký návyky, nějaký precizní věci, aby to v tom zápase, kdy to bude těžší při tom zápase, samozřejmě tam ten stres, já nevím, různý ještě další vlivy budou větší, tak když na tréninku to bude perfektní, no tak při zápase máme šanci to udělat na podobném levelu. Když se to bude flákat na tréninku, no tak co si tím přenesem do zápasu? Nic, jako nekvalitu a to. Takže tam dokážu třeba být takový otravný trenér, který to vyžaduje, kdy prostě kluci můžou být unavený po těch zápasech, ale stejně chci, aby to vypadalo dobře, aby ten návyk byl. A při zápase já si nemyslím, že jsem nějaký trenér, který by byl nějak extra otravnej. Přijde třetina, přijde se pár informací do té kabiny, kde nás tlačí bota, ale nemůže to být nic extrémního. Pak jednou, dvakrát za sezónu, když se to vypadá fakt úplně jako katastrofálně, což se taky stane, to se stane každému mužstvu na světě. Jasně. Nevede se, prostě na mužstvo padla nějaká deka, tak se musí zvýšit hlas a trošku jako to potom, já třeba upřímně to nedělám rád, jako jo, nedělám to rád, ale někdy i tenhle ten nástroj musíš použít, no. A řekl jsi někdy hráči něco, co by si teď zpětně třeba vzal zpátky? Že to bylo tak vyhrocený, nebo? Když bych si to takhle jako měl vzpomenout, tak si asi úplně na nic. Určitě jsem někomu něco řekl, co mu úplně nechutnalo, co se mu nelíbilo, ale že bych někoho jakým způsobem urazil nebo něco, a čeho bych dneska litoval, to úplně si nevzpomínám, nevím, možná kdo se bude dívat a vzpomene si na něco, tak řekne, jo, tenkrát mě řekl něco, ale já teď si to nevybavuju, nevím. Jasný. A co dělá dobrýho trenéra? Jako myslíš, že to je třeba taktika nebo práce s lidma? Taktika, dneska ty taktiky, když to vezmu, tak ten hokej, jak říká jeden dobrý bývalý trenér, hokej je vymyšlený, že jo, dneska tu taktiku můžeš mít malinko aktivnější, malinko pasivní, ale to je jako je vymyšlený. Takže je to prostě práce s lidma, ty musíš mít to, co potřebuje dneska trenér, aby se cítil sám dobře, je dobrý ten tým těch spolupracovníků, že tam jste vlastně zajedno a ty informace do toho mužstva jdou jakoby jednotně, že já neříkám jednu věc a můj asistent a někdo jiný bude říkat druhou a teď se to tam mele a ty kluci v těch hlavách mají pak zmatek, protože je tam takový jako, že nejednota mezi tím trenérským, takže to je první tvůj jako nástroj, je ten dobrý ten realizační tým. No a pak ta komunikace s těma hráčema. Já jsem zastáncem toho, že třeba ta komunikace by měla být transparentní před celým tím mužstvem, ty porady a ty veškeré tyhle videa, že to dělat pro celé mužstvo. Samozřejmě můžou být pak nějaké individuální věci, které si sednem s jednotlivcema, ale ty věci, které chci sdělit tomu mužstvu, by měly být jakoby transparentní pro mě, pro můj styl koučování nebo trénování předevšema, než si tam jakoby do toho kavrlíku vodit jednoho po druhém a pak vznikají i takový ty nejasnosti, co se komu řeklo a jestli se to řeklo. A takže takhle, když se to řekne před celým, může to být pro někoho třeba ne úplně příjemný, ale na druhou stranu je to transparentní, je čistý vzduch a když se mi něco nelíbí nebo chci něco sdělit a ono, když to říkáme jednomu hráčovi, tak se z toho může vzít dalších 5 něco, jasně, že jo? Protože jako nikdo není perfektní, trenér nikdo není prostě perfektní. Já jsem, a to musím říct, že já jsem, to vždycky předesílám před každým sezónou, když jdu třeba do jiného mužstva nebo i do toho mužstva, kde jsem byl loni, já jsem zastáncem jako komunikace. Zastáncem komunikace s hráčema, když něco nevědí. Ať se přijdou zeptat, když by něco chtěli změnit. Protože dneska, když jsem trénoval třeba teďka Spartu na takovémhle levelu, ty nemůžeš těm hráčům říct, ale budeme hrát tu časovku tady odsáď a budeme hrát takhle a přesto nejede vlak. To je víceméně o komunikace, protože ty máš pod sebou tak kvalitní hráče,
že oni cítějí na tom ledě, co by chtěli hrát. Takže my jim k tomu můžeme pomoct nějakýma nástrojema, videem, jak soupeř brání a tak dále. Pomoct jim, ale oni budou na tom ledě, takže oni musí cítit, co chtějí hrát. A i předtím, když jsem byl u té 18, zase v podstatě stejná věc. Zase máš pod sebou 20 nejlepších kluků jako v republice, tak i tam s nima musíš pracovat, kde se jim hraje líp, jak to vidějí oni a pak na tom ledě samozřejmě pracovat na těch detailech, trénovat to a toho videa zkoumat ještě nějaké možnosti, ale je to dneska, dřív to bylo takový, ty trenéři nám řekli, co máme dělat a dneska je to si myslím víc o té komunikaci. Mm-hmm. Když jsi zmínil už tu 18, ty jsi byl loni vlastně na mistrovství světa s nima. A jaká byla ta atmosféra toho šampionátu? Nebo jaký byl ten tým psychicky a herně? Já jsem byl poslední 2 roky, nebo 2 roky do 18, my jsme vždycky vykopli parádně. V létě jsme 2krát získali stříbro na Hlinkovi, což je vlastně po mistrovství světa druhý největší turnaj, nebo jako asi skoro na stejný úrovni turnaj, takže tam jsme vykopli tu sezónu parádně a pak se nám to nějak na tom mistrovství oba 2 ty roky zhroutilo. V tom čtvrtfinále jsme prostě se nedokázali zopakovat ten výkon. A je právě možný, že tam i se hrála roli ta hlava, větší ten tlak, konec sezóny, vize té medaile. Na začátku sezóny jsme medaile udělali, teď jsme byli jako pod tlakem zopakovat tu medaili a ty kluci jsou mladí, křehký. Prostě nepodařilo se nám na to navázat. Jednou jsme byli favoriti ten rok předchozí, Finsku proti Slovákům, jednoznační favoriti, nezvládli jsme to, ale oni jako outsideri proti Kanadě jsme vzdorovali, dotáhli jsme to až do prodloužení, ale bohužel jsme ten zápas zase v prodloužení nezvládli. Jo? To by bylo velké překvapení toho turnaje a ta atmosféra na tom turnaji je vždycky skvělá, že jo? Tam je nejlepších prostě 10 týmů na světě, vycházející hvězdy, který jednou budou hrát NHL, takže člověk se tam těší a i když jsme my zápas neměli, tak jsme chodili na ty ostatní zápasy. Já jsem chodil i na tréninky ostatních týmů, koukat na ty hvězdy, které za půl roku budou někde na draftu a vlastně jsem si říkal, i tohohle kluka si chci zapamatovat, že ten až za 3 roky bude hrát v NHL, tak budu koukat doma na tu televizi, tak měl se pod sebou. Mám přesně pocit, že jsem se s ním stýkal a měl jsem ho pod sebou, nebo naopak jsme hráli proti němu. Takže jako tyhle velké akce, to je vždycky radost, ta událost být tam. A vlastně nějaký nejsilnější moment z toho mistrovství světa s těma klukama, nebo nějaký ten nejtěžší třeba, ta hlava, jak oni tam vlastně, jak se pracuje s takhle mladýma? Tak loni my jsme vlastně začali parádně, my jsme vedli nad Amerikou první zápas, 5 minut před koncem jsme vedli. A pak jsme prostě, oni byli lepší, jako jo, co je nutno si nalejt čistýho vína. Oni byli lepší a my jsme prostě vzdorovali, bojovali, blokovali střely. Takový ten prostě už playoffový zápas. Ale přetlačili nás v samým závěru, prostě vyhráli o gól. Druhý den, díky prostě úplně brutálnímu losu, druhý den my jsme za necelých 24 hodin hráli proti Německu, kdy úplně vyšťavená parta tady těch kluků šla na Německo, který neměli špatný tým a my jsme prostě byli unavený, malinko jsme při těm Němcům jsme 3krát za sezónu dali 8 gólů, takže teď tam byl faktor únava, faktor malinko možná třeba podcenění nebo něco. No a najednou jsme prohrávali s Němcema a prohráli jsme s nima v prodloužení. Takže my jsme prohráli první 2 zápasy a pak jsme hráli proti lepším Švédům, jo, to byli favoriti na zlatou medaili, který pak teda hráli nakonec o tu zlatou medaili. Ten zápas jsme prohráli a my jsme měli 3 prohry za 3 zápasů a hráli jsme se Švýcarskem o to, jestli vůbec postoupíme ze skupiny a budeme hrát o medaili, a nebo jestli budeme hrát jako o sestup s někým, s Norskem nebo s Dánskem. Tak to byl moment, kdy ty kluci, teda musím říct, že ty Švýcary to samý v té sezóně. My jsme 3krát je porazili o 5 gólů, takže my jsme byli hokejově lepší. Ale v tu chvíli nastupuje ta hlava, ten faktor té hlavy, kdy po 3 porážkách si vlastně přestaneš věřit,
víš, že je teďka ten DND, hodina H, kterou musí za každou cenu uhrát, nebo je jako to úplně špatně ostuda, tak to bylo jako těžké 30-40 minut, kdy jsme sice vedli o gól, ale přišel faul, oni vyrovnali. Prostě bylo to tak jako na vážkách a tam teda musím říct, že ta hlava hrála obrovský faktor. To bylo těžký pro trenéry, jak ty kluky spíš jakoby sklidnit, jaké přivízt do nějaké jako pohody, že hokejově jsme prostě byli lepší, ale nepadalo to a taková ta křeč jako v té hlavě najednou ten zápas úplně vyrovnala. Takže to bylo těžké. Nakonec jsme to zvládli a klobouk dolů, jak kluci vlastně tou zodpovědností nedovolili tomu soupeři nic, aby oni dali gól a my jsme věřili, že ten nějaký gól dáme. Nakonec jsme dali 2 nebo 3, jsme přidali, vyhráli jsme, postoupili jsme do toho čtvrtfinále s Kanadou, kde naopak to z nás spadlo a proto proti Kanadě, která byla jednoznačný favorit na zlato, tak jsme hráli takový zápas, že jsme prostě byli, až řeknu, lepší a v prodloužení jsme měli obrovskou šanci, kdy puk z brankový čáry nějak jako vykopli a z protiútoku nám dali gól na 3-2, ale my jsme mohli ten zápas paradoxně jakoby vyhrát snáš než nad tím Švýcarskem, protože už jsme byli uvolnění a šla nám ta hlava, byli jsme sebevědomí znova a tam pak se ukazuje i ta kvalita toho samotného hráče. A jaký je tvůj názor teda na spolupráci s tím mentálním hráčem, s mentálním koučem? Doporučíš to jako klukům někdy, nebo to pracujete 100%. Dneska ta doba je taková, že ty možnosti jsou. A říkám, já s tím zkušeností jako hráč nemám, nevím, jestli by mě to posunulo, fakt jako o tom ani nemůžu polemizovat. My jsme si jakoby museli poradit vždycky jak sami. A taky byly období, kdy člověk měl nějakou krizi a teď by možná asi by toho využil, ale nebylo to, takže nemůžu vědět, nevím, jak by to na mě fungovalo, působilo. Ale dneska, když ty možnosti jsou, tak já jsem jen pro, jako, protože my po těch klukách chceme výkony na ledě, bavíme se s nimi, komunikujeme, ale nějakou nadstavbu, jak tu hlavu si nastavit, když na to jsou profesionálové odborníci, tak já jsem jenom pro. A kdo je větší nervák? Jarda jako hráč nebo Jarda jako trenér? Určitě. Takhle, jsou dvě nějaké asi roviny. Určitě jako hráč, protože tam ten fyzický kontakt na tom ledě, kdy tě něco může, kdy si do někoho můžeš strčit, šťouchnout, takže tam to bylo takový, co mě bavilo, to fyzično, jako jo, a tam jsem se dostával do takového toho flow, do takového toho varu právě tím jak mě nebavilo hrát, jako takový v suchým triku, rybí krev, jako já jsem potřeboval ten kontakt a ty vyhrocený situace, takže neřeknu nervák, ale tam mě to bavilo. Jako trenér žádný kontakt nemáš, tak tam ten zápas pak prožívám vlastně třeba ty prohraný zápasy nebo nějaký ty neúspěchy prožívám daleko, ale hůř jako trenér, než jako hráč. Tam prostě po tom zápase dal jsi tam všechno, šel si stát večeři, šel si slehnout a druhý den přijdeš čistou hlavou a jdeš znova na plac. Jako trenér tě vlastně trochu pohlcuje, protože ty se nestaráš jenom o svůj výkon jako hráč, ale o výkon jako 20 hráčů a teď nebo celého toho, ten týmový výkon, co tam neladilo, takže tě to jako užírá, tohle jsme mohli udělat líp, táme to jsme mohli, tohle musíme natrénovat a tam je tolik těch faktorů, že jako nervóznější jsem vlastně jakoby trenér, jo, než jsem byl jako hráč. A byl jsi někdy úplně na dně, že jsi to chtěl jako vzdát nebo skončit? Jako hráč? Jako hráč jednu chvíli, kdy jsem za sebou už měl vlastně spoustu let a dobrou kariéru a prostě jsem odešel ze Sparty do Liberce a jiný prostředí, jiný tým, jiný očekávání, jiný styl a přestalo se mi dařit a prostě jsem 3-4 měsíce jsem se v tom tak plácal, že jsem normálně ležel. Já si do dneška pamatuju, jak jsem ležel v posteli, koukal jsem, volal jsem bráchovi do Ameriky. Vidíš, to nebyli mentální koučové, já volal bráchovi a mě bylo 33 let. A říkám, ale já končím. Já tam odevzdám to a jako nějak vyděláno mám a prostě buď dělat něco jiného. Já tohle už jako, mě to nebaví, mě to přestalo bavit. Mě to prostě přestalo bavit tam docházet, dojíždět do té skupiny těch lidí,
jo, prostě jsem tam nechtěl být a on říká, tak mi z toho vlastně jako by brácha pomohl tím, říkám, zbláznil, no tak ty vole, tak teď jsou trady, což tady tenkrát se ještě taky tolik nenosilo, tak řekni, ať tě vytradujou, nebo jdi někam jinam a tohleto. No a vlastně stejná myšlenka přišla za chvilku od toho klubu a taky viděli, že ten přínos můj pro ně není takový, jak si představovali, takže jsme se domluvili úplně jako gentlemansky na nějakým jakoby tradu nebo ukončení té smlouvy a šel jsem jinam. Přijel jsem do Bratislavy, šel jsem do Slovanu Bratislava hrát a přijel jsem tam a první trénink, nový trenér, nový prostředí, nějaký kluky, co jsem znal ještě třeba, potkal jsem tam kluky, co jsem znal když jsem začínal jako mladý kluk, 16, 17 v nároďáku, tak tam byl Zdeno Cíger, jo, a Juraj Halaj. Kluci, můj ročník, se kterýma jsem hrál v té federální reprezentaci, těch mládežnických reprezentací. A hnedka, nazdar Méďo, čo tu robíš? Jo, teď nechci říct ty slova, jak mě oslovovali. A vlastně ze mě to tak spadlo, že na prvním tréninku, na první přísámu, během prvního 5 minut toho prvního tréninku, jsem úplně vožil, mě nastartovala se ta hlava a já jsem se cítil jako hokejista a věřil jsem, že ten hokej ještě pár let budu hrát a já jsem o dalších 10 let ještě hrál, takže já vlastně bych se tenkrát ochudil o dalších 10 krásných let hokeje, který jsem ještě prožil a procestoval a prostě prožil si ještě další, jakoby takovou ten závěr té kariéry. Nikdo nejde celou kariéru nahoru, prostě někde se to zastaví, pak se chvíli tam a pak už to prostě jde dolů, ale já jsem si to ještě těch 10 dalších let užil. Ale ten moment, teda musím říct jenom, jsem tam měl, kdy jsem byl prostě v takové krizi, že jsem přemýšlel o konci. Máš nějaký rituál? Těch rituálů je tolik, že pokud teď se něco stane, teď se ti daří, tak ten den víš, že jsi měl k snídani, já nevím, vajíčka se slaninou nebo kaši a teď jdeš a teď se ti to nabaluje, teď se vyhrál další zápas a zavazoval si s levou nohou první, takže to je pak jedeš na trénink tudy a vyhrajem ten den, a nebo jedeš tam, nebo se prohraje, tak druhý den jedeš jinudy těch rituálů a oni se mění, jo, takový úplně jako nějaký super zakořeněný rituál. Nemám jako hráč, vždycky fakt jsem si zavazoval tu levou brusli jako první, to bylo to, kdy už vlastně se oblíkáš, to je jedno, co děláš, ale ta brusle, to už vlastně je ten moment, kdy už za 5 minut se jde na led, tak na to jsem dbal, nějaký to obalení té hokejky, víš, jak to chceš mít obalený, ale úplně nějaký, já jsem nikdy nebyl jako hráč, co chodil na masáže, na fyzioterapii, to jsem si vždycky uměl obstarat sám to tělo. Takže dneska kluci mají těch možností a víc. A takže mají třeba asi jiný rituály, já jsem na tohleto nějaký, kdy spíš takový drobnosti. A když jsi zmínil už bratra, jako Petra, a měl jsi pocit, že jsi někde jakoby v jeho stínu, nebo to byl pro tebe spíš takový hnací motor? Já vím, že někdo občas jako srovnávají vás, ale... My jsme šli spolu jako byl o 2 roky mladší, ale my jsme šli tím hokejem spolu v dětství, mládí, protože on byl jako na rozdíl ode mě, říkám, nejsem talentovaný do nějaký míry asi určitě, ale brácha byl jako super talentovaný a byl o 2 kroky vepředu před ostatníma, takže on hrál s 2 roky staršíma klukama, tak my jsme šli to mládí a to dětství jsme si hráli spolu, takže já jsem nebyl nikdy v jeho stínu, on hrál útok, já obranu, my jsme prostě byli jako partneři, my jsme si to užívali a posunovali jsme jeden druhýho. Říkám, je to i takovej ten přirozenost nějaká, přirozený talent. Brácha prostě přišli v dorostu, do té doby v žákách tě nikdy nikdo neměřil, kam si skočil, nebo to tě nechali hrát hokej, že jo, nebo fotbal v létě, ale pak najednou se začali měřit 400, 1500, kolik zvedneš, kam doskočíš. No a brácha přišel a 1500 odběh pod 5 minut na první dobrou ve 14 letech. A já v 16 jsem jí zaběhl za
55, jako jo. Ta byla minuta rozdíl, jsem byl, no tak já jsem si musel jako dávat navíc, abych ho dohnal. Samozřejmě byl to pro mě jakoby nějaký hnací jakoby motor, že můj mladší brácha nemůže být lepší v tomhle, jako jo, takže, ale že bych byl v jeho stínu, takhle já jsem to nikdy nebral, naopak, jako my jsme si vždycky ty kariéry přáli, on šel tou cestou, protože říkám, že byl lepší, tak šel tou cestou NHL, já jsem šel tady prostě evropskou jako kariéru jsem měl a vždycky jsme si to přáli, nikdo, já jsem se nikdy, nebo necítím se, že bych byl nějak poškozený nebo nějak ve stínu toho, že brácha dosáhl víc než já, to určitě ne. To, naopak mě to vždycky bavilo a ráno první, co jsem koukl nebyl internet, byl teletext, že? Tak jsem si to musel na teletextu nacvakat a ne 2+1, no tak jsem měl hnedka lepší den, se mi šlo na tu Spartu líp, že se bráchovi dařilo. Jako. Hele, a co by si vzkázal klukům, kteří dneska chtějí hrát extraligu? Nebo takový ty ambiciozní rodiče, to je většinou takový kámen úrazu, ale těm nějakým klukům mladým? To musí je to bavit a bude je to bavit, když budou mít dobrý kolektiv a když budou ty rodiče mít dobrý kolektiv a když ty děti uvidí, že i ty rodiče to baví, takový ten extrémní tlak, jako v tom dětství si myslím, že není jako prospěšný. Za mě, já nevím, my jsme měli, říkám, tátu hokejistu a si nepamatuju, že by samozřejmě nám pomáhal, poradil, dal nám lepší hokejky, než třeba měli jiný kluci, protože byl u toho hokeje, tak věděl, co by asi, jak by to mělo vypadat, mohl nám pomoct v tomhle směru, ale že by nás někde stál za mantinelem a řeknu, buzeroval. Já jsem poznal, jestli si hraju dobře nebo ne, protože Ačko mělo ráno trénink a my jsme potom jako juniorka třeba hráli, měli zápas, táta vyšel, koukal a když tam byl až do konce třetiny první, tak jsem věděl, že hraju dobře. A když jsem se po třetím střídání podíval na tribunu a věděl jsem, že tam táta už není, tak jsem věděl, že hraju blbě a že ho to nebavilo a šel domů, což ani mi nemusel nic říkat. Já jsem přišel domů a bylo to jasný a my jsme se začali bavit o tom, jestli o víkendu pojedeme na chatu nebo ne a ne, jak jsem hrál, protože mně to bylo jasný, že se mu to nelíbilo a že šel domů a on mi to zase nemusel říkat. Jako, jo, takže tam ten tlak, jako říkám, tam ty ambice, protože nikdo tenkrát nevěděl, kolik si vydělává Gretzky, nikdo ho nikdy neviděl Gretzkyho, to jsme o tom někde slyšeli, ale nikdo nebylo to v televizi. Dneska ty tlaky a ty ambiciozní rodiče, což je asi taky dobře, protože jinak by tam ty děti nevozily. Tolik lidí by je tam nevozilo, nevomlouvali by se z práce, netrávili by víkendy někde po republice, kdyby nechtěli mít z toho radost a mít nějaké ambice. Já jim to neberu. Ale takový ten tlak, potom ten coaching ještě v tom autě a tak dále, může ty děti spíš jako otrávit, než jim prospět. A co by ses přál vlastně pro český hokej? Pro český hokej, no, tak jako aby se nám dařilo, tak jak teďka hraje 18 na mistrovství, 20 přivezla teďka několikrát po sobě medaile, mistrovství světa jsme vyhráli. Nebude to každý rok, jsme takhle malý národ, jako jo, takže, ale my s tím, jak jsme malí, tak si myslím, že se to tady, ten hokej dělá dobře, spousta peněz do toho jde, jak zase povedlo se mistrovství světa, finančně bylo jako úspěšný, takže prostě lidi na svazu, věřím tomu, že pracují na to, aby ty peníze šly zpátky do toho hokeje, šly do těch malých klubů, aby se přilákali, aby tam byly ty pobídky a prostě mohli ten hokej hrát i děti, který třeba jejich rodiče nejsou na tom tak dobře, aby mohli pro ten začátek koupit všechnu tu výstroj, takže vím, že nějaký takovýhle akce jsou, takže to bych tomu hokeji přál, aby jsme z toho měli radost, protože si pamatuju, tak to se tady měsíc a půl neřešilo nic jiného, neřešila se politika, když tady bylo to mistrovství světa v Praze, neřešily se ceny benzínu, neřešilo se Babišovo nějaký zdražování a tamhle to EET a neřešily se takovéhle věci. Žilo se hokejem, celá republika tahla za jeden provaz. Pak byl ještě týden oslavy, pak ještě to takhle to jako trošku pokračovalo a za týden jsem otevřel internet a už tam zase jeli se takový ty klasický, takový ty problémy, no tak vlastně ten sport, jako, jestli to je sport, jako jestli to je fotbal nebo hokej, tak vždycky ty lidi spojí a dostane je do takový té pozitivní nálady a pozitivní euforie, že za mě to je jako hrozně důležitá věc. A co tě teď čeká v nejbližší době?
Co mě čeká? Teďka mě čeká odpočinek, protože od té doby, co jsme prohráli ten poslední zápas, tak jsem se ještě nevyspal, protože se budím každý den s nočníma můrama, že jsme vyrovnali, nebo že máme 2 minuty do konce a že teď vymýšlíme v kabině, jak vyrovnáme. Prostě ještě jsem to nepřekous, nedostal jsem se z toho. A ještě dojíždí ta sezóna ve smyslu toho, že jsme měli autogramiády, nějaký závěrečný, prostě týmový večeře a poslední akce s managementem. No a příští týden budu chtít prostě třeba odcestovat a úplně si vyčistit hlavu a malinko nabrat vítr do plachet, protože ta sezóna byla jako hektická a byla rychlá, bylo to extrémní zátěž na kluky, na hráče, úplně extrém, protože byla ta olympiáda, takže ten program byl zhuštěný a ono i na ty vlastně nás trenéry, kdy ta analýza toho zápasu na ní nebyly 2 dny, protože se hraje pátek, neděle, a pak třeba až do pátek, neděle nebo pátek, neděle, úterý, tak tam nebyly 2 dny, 3 dny díra, ale bylo to non-stop se hrálo, jo? Takže bylo to hektický, takže musím říct, že to byl docela záhul, ale jako super, takový ten super záhul, já to mám rád, tady tohleto. A teďka ale jakoby chci odpočnout, no? Chci si zahrát golf, tenis, věnovat se rodině, věnovat se kamarádům taky. Chci se být podívat do Liberce na vnuka, prostě takový ty věci, na co teďka nebyl čas. Dojít si k zubaři. Taky. A vlastně tam jsme tě teď zmínili i u 20, že jo? Trošku otazník, nebo je to v plánu? Já dlouhodobě vlastně od té doby, jak jsem měl ty dorosty 10 let zpátky, tak tenkrát jsme vyhráli 3 nějaký ty mistrovství republiky po sobě. Tím já jsem se dostal do tohohle prostředí těch reprezentací, kdy jsem měl nejdřív na starost 16, pak jsem jako hlavní kouč, pak jsem alternoval jako asistent u 17. A teď jsem vlastně, protože mám stálej úvazek, buď jsem měl spartianský Bčko v Litoměřicích, takže jsem byl zase u 18 jako asistent a teďka není nic podepsaného, není nic oficiálního, ale proběhlo to někde a je možnost uvažovat o reprezentaci jako hlavní trenér 20, takže teď to zvažuju a bavím se s příslušnýma lidma o této možnosti. A je to vlastně nějaká práce, která by navazovala, proto jsem to zmiňoval, že jsem byl u 16, 17, 18 a teď by to asi i vlastně logicky nějak jako vyvrcholilo tou 20, což by byla samozřejmě čest, protože to je už po té dospělý áčkový reprezentaci ten druhý nejvyšší stupeň reprezentace, která u nás je a je to krásná práce. Klukům se teďka dařilo a je to velká výzva, protože medaile vozili a je to výzva, ale od toho to je to řemeslo trenérský. Jak jsem říkal, vyčistit hlavu, odpočnout a jít do toho. Jde se dál. Přesně tak, jde se dál. Tak já to trošku možná odlehčím a teď uděláme si takový rychlou rubriku na tělo, možná jednorázové odpovědi. A když se tě zeptám třeba nejoblíbenější trenér? Můj nejoblíbenější trenér. Pepa Horešovský, jo. Franta Výborný. Nejlepší hráč, kterého jsi kdy trénoval? Nejoblíbenější hráč? A nebo nejlepší? Nejlepší. Asi nejlepší dáme. Tak jestli nejlepší, tak teďka z poslední doby řeknu teďka Filip Chlapík, který se transformoval prostě v lídra, kapitána, tak Chlápa udělal obrovský progres letos a byla jakoby super, musím říct, s ním spolupráce. Nejlepší jídlo na výjezdu? Nejlepší jídlo? Já mám na výjezdu kdekoliv, já mám rád steak, takže pro mě steak. NHL nebo Extraliga? Hokej. Jo. Mě baví hokej veškerý, jako, takže sleduju Extraligu, sleduju NHL. Chtěl bych hrát NHL, to se mi nepovedlo, takže obojí je hezký, mě baví veškerý hokej. Kafe nebo pivo? Ráno kafe, večer po tenise pivo.
A výhra nebo výkon? Dobrý výkon, tak s tím zatím většinou, když bude dobrý výkon, tak zatím bude výhra. Povídám možná vyhýbavě, Ne, ale já vidím v tom takový ty rovnice. Mm-hmm. Ne, já ti moc děkuju za dnešek, že jsi přišel. Já jsem to chtěla takhle trošku odlehčit na závěr a děkuju za tvoji otevřenost, vlastně za ty tvé zkušenosti, že jsi to vzal lidsky i hokejově. A vám děkuju za pozornost a budu se těšit u další epizody Šťastný hlavy. Jardo, díky. Tak jo, díky taky za pozornost a mějte se, hlavně čistou hlavu a žádný stres.